prdele už! Praskáme z ní čurák, ty vole, fakt že jo? Tak jo. Tam jo, tak ti dáme poutka, chápeš, vole, všecko tady toto je... To pohlo mi do píči, kurva, vole, mrtka z píči na věma nás kuně. Boži, ale tady s váma, vole, je to tady svítí, kurva, vole, jak na policejní stanici, vole, já to jebu do píči. Kdo by se mi bylo? Co stalo, nedělal jsem se? Tady bych je prostřel kola. Jo, jedno se takzvaně vyjebalo, ty. Ať na mě napíšou report, kámo. Když se lidi můžou chovat tak, jak se chovají, tak ať na mě napíšou report, je mi to jedno. Fakt. Ach jo. Červená! Uklidněte se! Po kom zvete! Kurva už. Nezasáhneme. Dres nebo nikdy. Paděl mě, choď. O kurva, je. Yeah. Koko. Koko. Jo, míři opatrně. Jakože takhle nejlíp asi. Jakože takhle. Jo, jo, takže ukaž mi ruce, jo. Jsou dávno z okýnka, ty píčo. OK. Nejte si ty blbý poznámky, ano. A jedeme do města, směna. Najdeme na dálnici, jedeme se na freeway. A tohle dost. Používejte ty brzdy, používejte ty brzdy. Jeďte. Na kraně se zastavte. Jeďte. Nebrečte, chcete ošetření psychologický. Kokot, tam je první kokot. Jeďte. Už vám jenom něco říct. Jeďte, prosím vás, jeďte. Promiň, že jsou mokré cesty, tak chci přibrzdit. No, bohužel, proto právě buďte obezřetná, když nám taky kolka brzdy! To prdela už! Praskáme z ní čurák, ty vole, fakt že jo? Tak maky, vole. Potřebuji jet. No, tady to vidím na jako docela velkýho kurva... Bubáka. Zvedni prcky, vole, dělej ty taky, dělej. Nechte šajte, kurva. Běž som rukávu, píčo. Běž tam, dělej. Běž kezi, vole, dělej, píčo, dělej. Tady, pojďte doleva, kýzi. Běž tam... Píčo mi nedělej. Máš zamkryto? A stůj. Dej mu ty to, já se pak přidám, vole. Kokotovi. Nic, beru čtyřkolku. Tam mi čtyřkolku, kokot, pičo, ty to pojebanej. Pičo, já jsem na fetu, teda na fetu. A na alkohol, kurve. Ty na kom mluvíš? Moje frajer. Mečky. Ty jsi frajer, ty do kopu kousni do toho chodníku, ty vole!